kluku, tohle bude nervy trasající. Takhle, rovnou se ptám, kdo by chtěl, aby na prvním místě skončili Dance Station Way? A kdo by chtěl, aby byli první Fantasy DC Praha? Ježišmarja, tohle. Počkej, já jdu za vás, abyste mi nemohli koukat na papíru, koukáte dopředu? Dopředu koukat, bude vám špatně, dopředu. A pozor, přečtu čísla vítězného týmu, to znamená známky toho, kdo skončil na prvním místě dneska. Ty známky byly 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Samý jedničky. Který získává... Já jsem to zapomněl. Který získává... Pardon. Fakt to chcete vědět? První místo získává Dance Station a krásný druhý místo v konkurenci 12 skupin. Naprosto neskutečný výkon převedli Fantasy DC Praha. Tohle to jsou největší špičky dnešního utkání, dva nejlepší týmy, které se tady dneska podle poroty ukázali jako ty nejlepší z nejlepších. Obrovská gratulace, samozřejmě neskutečný, co tady dneska předvedli, a pozor, v konkurenci 12 skupin.